Bueno, un poco lo que es. Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, jsem Vojta a vítám vás u dalšího dílu Fotbalového milionáře, ve kterém mám tu čest vám představit hosta, kterého určitě spousta z vás poznala na první dobrou. Je to bývalý ligový fotbalista, momentálně působící třeba v podcastu Kudy běží zajíc nebo na televizi O2 TV v roli experta a také autor fotbalových pohádek, které nedávno se dostaly do knihkupectví. Zdravím tady Zdeňka Folprechta, ahoj. Ahoj Vojto, zdravím všechny diváky, čau. Dneska nás teda samozřejmě čeká známá soutěž Fotbalový milionář, po delší době nová epizoda. Žádná velká změna, nápovědy i formát hry zůstávají stejný. 15 otázek, postupně se zvyšující obtížnost, 3 nápovědy, 15 sekund na Google, 50 na 50 a možnost dorážky. Dvakrát si tipnout na některé otázce, kterou by případně Zdeněk nevěděl na první dobrou. A kdyby se mu náhodou stalo, že by odpověděl špatně, tak ještě má záchrannou brzdu v podobě Berbrova varu, který případně může situaci přehodnotit tak, jak bude potřeba, a posune ho na další otázku. Zase tradičně hrajeme i o ceny do soutěže. Na 5. otázce je cena Fotbalový svět, desková hra od Midu Games, a další ceny jsou od našeho sponzora Google Shop, kde můžete nakupovat fotbalové dresy se slovým kódem, který najdete dole v popisku. Na 10. políčku máme reprezentační dres Cristiana Ronalda, tedy portugalského národního týmu, a na 15. otázce si jeden z vás by mohl vybrat dres dle svého vlastního výběru, který by se mu nejvíce líbil. Takže to jsou takové podrobnosti, kterými jsme potřebovali projít úvod, a teď se do toho můžeme pustit. Jsi ready na první otázku? Jsem ready, doufám, že někomu vyhraju minimálně dres Cristiana Ronalda a že nevylítnu hned v těch prvních otázkách, tak jako někteří v normální milionáři. Tak to věřím, že se nestane, pojďme se podívat na první otázku. Doplňte text úvodní znělky seriálu Vyšehrad. Lavi, řítí se jak lavina, Lavi, Genius i za A bylina, za B konina, za C dylina a nebo za D bublina. Tak je to za C, dylina. Označíme Cčko, je to pochopitelně správná odpověď, takže žádné faux pas na první otázce nenastalo, což je samozřejmě ideální situace. Tenhle ten legendární seriál předpokládám, že si určitě sledoval už v době, kdy vycházel. Jo, vlítnul do našich fotbalových životů přesně jak lavina, že tenkrát se to hodně jako řešilo i ve fotbalovém prostředí, těšili jsme se vždycky na každý nový díl a tak. Pro mě teda jako je určitě ještě vejš to okresní přebor, který byl ještě jako úplně skvělej, ale Lavi byl zajímavý i tím prostředím spartianským, kterým já jsem třeba jako malej prošel nebo tak, takže určitě jsem to sledovali to tak nějak všichni, co si myslím z fotbalového prostředí kolem mě. Jo, to určitě, ten seriál byl velice povedený, jak si říkal, tak já taky teda okresní přebor řadím teda ještě výše, ale tenhle ten seriál a samozřejmě i následný film, který vyšel tuším předloni, tak ten byl taky velmi povedený a zábavný. Takže první otázka je za námi a myslím si, že můžeme pokračovat rovnou na druhou, která nás udrží tak nějak v České republice. LK37. S hráčem kterého českého klubu bychom si měli spojit iniciály a číslo na dresu? Za A se Spartou Praha, za B se Slaví Praha, za C s Bohemians Praha, anebo za D s nejpopulárnějším klubem z nejvíce fanoušky Dukla Praha. Já myslím, že nejpopulárnější klub z nejvíce fanoušky je pro tebe Slovácko. No, na Moravě samozřejmě, ale tady jsme v Praze. Ale, takže je to Láďa Krejčí 37, takže je to A, Sparta Praha. Označíme Ačko a je to samozřejmě správná odpověď. Tenhle ten zatím dost ještě mladý fotbalista má teda výborně odstartovanou kariéru, i když teda třeba zrovna poslední zápas se mu úplně nevydařil na Galatasaray, ale myslím si, že je to v jeho kariéře nebude žádná velká stopka, protože je výraznou postavou. Myslíš si, že přestoupí? Hele, teďka v létě? Těžko říct, no. Je to takové... Už jsem četl, že na něj byly údajně nějaké nabídky, nebo že údajně se o něj zajímala španělská Girona, ale je otázkou, jestli zrovna tohle by si on vybral. Takže pokud tam nebude asi něco lukrativnějšího, tak je otázkou, jestli by šel. A tak je samozřejmě otázka, kam se Sparta dostane. Pokud by hrála kvalifikaci Ligy mistrů, tak si myslím, že by asi zůstal, i kdyby, pokud by to nebyla nějaká úplně top nabídka teda. Jak říkáš, ta Girona je samozřejmě teď je to jako
super, protože hrajou druhý místo španělské ligy, ale ono se taky krásně může stát, že zase příští rok budou hrát 10. místo a půjdeš vlastně do průměrného týmu španělské ligy, že tam třeba nebudou opakovaně, takže taky si myslím, že pokud by měli, takže by to mohla být nějaká trošku ještě lepší adresa nějakých něco takového. Navíc většinou to tak bývá, že pokud se ten tým dostane do té pohárové soutěže, kterou není zvyklý hrát, tak potom se to projeví v lize. Když si vzpomenu Slovácko, tak to samé jsme měli my v rámci konferenční ligy, kdy jsme po podzimu byli snad desátí. Sice v konferenční lize ty výkony byly dobré, ale potom se to odrazí i v tom ligovém stylu a to je potom pro ten tým strašně složité se s ním vypořádat a nevím, jestli tahle cesta by zrovna pro něj byla zajímavá, ale jako věřím, že mu určitě velmi brzy přistane nějaká ještě lepší nabídka, pokud bude hrát tak, jak hraje. Já si myslím, že taky. Tak to jsme se přes Láďu Krejčího dostali tak nějak do Evropy, s čímž souvisí třetí otázka, která se vlastně zase týká českého klubu, i když v nějaké nedávné minulosti a ne současnosti jako tentokrát, ale myslím si, že nebude také nějak problematická. Slavia Praha si naposledy zahrála skupinu Ligy mistrů v roce 2019. Se kterým klubem se v ní neutkala? Za A s Dortmundem, za B s Realem Madrid, za C s Interem Milán a nebo za D s Barcelonou? Tak je to za B s Realem Madrid, protože jejich skupina byla přesně ty tři týmy, které tam zbývají. Označme tedy Bčko a je to samozřejmě správná odpověď Real Madrid. S tímhletím celkem se vlastně teoreticky mohla utkat, nevím jestli sezónu potom nebo předtím, protože vypadla s Apoelem, který poté Real Madrid ve skupině měl, ale i tak to byla jako výborná a náročná skupina. Kdy je památný ten moment z toho losu, kdy se tomu tam smáli ti funkcionáři Slavie, ale nakonec tam předvedli teda výborný výkon. To... Jo, tady tam bylo vidět, že i když jako vlastně v úzovkách neměli výsledky moc v té skupině extra, tak i tím fotbalem tak zanechali i v Evropě jako velkou stopu, takže někdy i když nemáš výsledky, tak jenom ten dojem můžeš zanechat i hrou a takže jo, tady ta generace, když to byl nevím, Tomáš Souček, Láďa Coufala, tak si myslím, že ty samozřejmě přestupy se dělaly hlavně pak na základu toho těch zápasů, že ty týmy viděli v zápasech právě s těma silnýma týmama jako Barcelona, Inter a Dortmund. No, byla to povedená skupina právě hlavně herně. No, výsledkově se to asi nečekalo. Uhráli tam tuším dva body za remízu na Barceloně a na Interu. Paradoxně doma neuhráli, myslím, ani bod, což byla velká škoda. Ale v žádném zápase vlastně ani nedostali nějaký výprask. Myslím, že tam nejvyšší prohra byla snad 3-1 nebo něco takového. Takže tam rozhodně zanechali dobrý dojem. Uvidíme, kdyby třeba Slavia letos vyhrála ligu, tak je velká šance, že by si základní skupinu zahrála, ale zatím k tomu teda jako nejde úplně naproti, teda mám pocit v některých zápasech jako ve Zlíně teď naposledy. Tak uvidíme, no. Můžeme se teda posunout na čtvrtou otázku, která nás zavede, vlastně nějak to máme teď napojené, protože nás zavede do Španělska. Jaký název má španělský pohár? Za A Copa de España, za B Copa Grande, za C Copa Española a nebo za D Copa del Rey. Je to Copa del Rey. I když kdybych to vlastně nevěděl, tak mi ty tři předtím přijdou jako víc španělský, ale to si samozřejmě udělal schválně ty odpovědi, takže jsem chtěl nachytat, ale je to Copa del Rey. Takže dejme tedy Dčko Copa del Rey. Samozřejmě logicky je to tak, ale jak říkáš, je to právě takové jako na zmatení, protože když člověk neví, tak by si asi nevybral zrovna Copa del Rey. Ten název nezní úplně jako nejvíc španělsky. Není to úplně jako národní úplně. Copa Grande by se mi jako líbilo vlastně víc, jako kdyby to nebylo Rey, no, ale samozřejmě Copa del Rey. Tohle byla snadná otázka a už se vlastně blížíme k první, která může přinést divákům nějakou tu cenu. Pátá otázka, správně zodpovězená, zaručí hru Fotbalový svět, deskovku. A ta otázka se bude týkat jednoho konkrétního hráče. Fotbalista Paris Saint-Germain, Kolo Muani, má křestní jméno. Za A Hluk, za B Randall, za C Kravál, za D Bordel. Oceňuji tvoje vymýšlení těch odpovědí tematicky a je to Randall Kolo Muani, který mohl Francii přisknout světový pohár světových šampionů, ale byl vychytán Martinezem ve finále, je to Bčko Randall.
Označme tady Bčko a je to samozřejmě správná odpověď. Já jsem teď někde četl, že zrovna on tady o tomhle prohlásil, že to je věc, která ho bude provázet celou kariéru, že i když skončí, tak bude pořád poslouchat právě tady tenhle moment. I když si teda myslím, že to má pořád lepší, než kdyby to bylo opačně, kdyby byl gólman a udělal nějakou šílenou chybu. No. To si myslím, že je vždycky horší. Vždycky si vzpomenu na chudáka Kariuse, který si... Tak, tomu to zničilo kariéru, že jo, skoro. Nebo no. Skoro. V podstatě, jo, ta kariéra od té doby šla takhle. Tak, no. Nevím ani, kde teď momentálně skončil. Vím, že byl v Bešiktaši a... No, já myslím, že je teď jako v Newcastlu dělá nějakou trojku lomeno čtyřku, podle mě něco takového, trojku asi. Mm. Přitom, kdyby to finále prostě jenom prohráli, tak možná pokračoval v Liverpoolu a ty dvě chyby, za které opravdu jako schytával oprávněně potom posměšky, tak mu tu kariéru dost narušili. No. A on tím byl docela pověstný potom. Teda. Já si pamatuju nějaký zápas se Slovanem Bratislava, kde udělal dvě chyby a to jenom díky VARu ještě nedostal červenou, nebo jak tam nebyl VAR na konferenční lize. Asi ho to bude provázet i dál, no, chudáka. Ale daří se mu v osobním životě, protože má krásnou přítelkyni Dieta Leo, ta, myslím, ta reportérka z Itálie, nejznámější, a teď se jim narodilo dítě nedávno, takže aspoň se vynahrazuje v osobní rovině. Jo, když není štěstí ve hře, tak aspoň tak. Tak jo, štěstí ve hře, ale zatím Zdeněk má, protože prochází touhle hrou jako nůž máslem. A já myslím, že ani šestá otázka by ho nemusela zaskočit, protože je poměrně aktuální, ale... Nemusí každý sledovat tady tuhletu soutěž. Která země zvítězila v letošním africkém poháru národů? Za A Nigérie, za B Jihoafrická republika, za C Demokratická republika Kongo a nebo Pobřeží slonoviny? Je fakt, že ten africký pohár šel trošku mimo mě, takže kdybys mi tam dal třeba 4 semifinalisty, abych vyjmenoval něco takového, tak s tím bych měl problém. Ale kdo zvítězil, tak to jsou Pobřežní slonoviny, protože ten jejich příběh je, kdy oni vlastně vyhodili trenéra v průběhu turnaje a skoro nepostoupili ze skupiny a nakonec to vyhráli, mělo to happy end. Tak to jsem zaznamenal i já, takže za D Pobřežní slonoviny. Označme tady Dčko a pochopitelně je to správná odpověď. Byl to vlastně domácí celek, proto to bylo ještě tak víc řešeno, protože vlastně na domácím šampionátu bylo po těch 3 zápasech to vypadalo, že vůbec nepostoupí, ale shodou okolností, i přesto, že měli jen 3 body a úplně otřesné skóre, tak jim to stačilo, že tam myslím ve 3 skupinách byly týmy s 2 body na 3. místě. Tak nakonec se kvalifikovali. Mně se tam ještě líbí teda hodně příběh Sebastiana Hallera, který vlastně po té, co překonal rakovinu a vrátil se k fotbalu, tak právě po brance Kessieho na něj navázal a otočil v nějaké 85. výsledek v finále a díky tomu Pobřeží slonoviny vlastně doma oslavilo tenhle ten titul, což je teda hezký fotbalový příběh. A viděl jsi to přivítání v Dortmundu, když se vrátil? To si popravdě nepamatuju teda. Ne, on vlastně, když se teďka vrátil jako z toho turnaje zpátky do Dortmundu, že jo, tak on šel do toho tréninkového centra, tak tam na něj čekali všichni ty spoluhráči a ten stav toho tréninkového centra, lítali konfety a všechno, že jo, a jako hrozně, hrozně hezký přivítání mu připravili jeho ty spoluhráči a zaměstnanci toho tréninkového centra. Tak to je super, to jsem nevěděl, ale tak to je krásné, to asi, ne asi, ale určitě i zasloužené a hezké od toho klubu, že si dal takovou práci nebo prostě zorganizoval něco takového, to je super, to se mi líbí. Kéž by to bylo vidět víc. Tak i šestou otázku máme bez větších potíží za sebou a přesuneme se teda někam jinam z Afriky, podíváme se trošku blíž a to je Anglie. Kolik klubů hraje druhou nejvyšší anglickou soutěž Championship? Za A 20, za B 22, za C 24 a nebo za D 26? Ty jo, no, tak... První otázka, kde trošku váhám, ale no nevím, já jsem teďka sledoval kvůli Ipswichi, protože tam chytá Vašek Hladký, můj kamarád, který se mnou byl ve Slovanu Liberec a teďka se krásnou takovou cestou, takovým příběhem dostal vlastně do toho, až do Anglie přes 4. ligu. Ale teda, jako ona je známá tím, že je tam hodně týmů. Že? Říká se, že je taky nejtěžší možná soutěž vlastně vůbec jako, že v Evropě. Jo? Ale já nevím, jestli 22 nebo 24. Tam váhám.
nechci si brát nápovědu na 7. otázce. Tak samozřejmě můžeš případně tipnout, může tě když tak zachránit VAR. Já zkusím 24. Si myslím, že to bude 24, že by bylo divný, kdyby se v tom kole hrálo vlastně 11 zápasů. 12 je takový hezčí, když se bude hrát 12 zápasů za kolo na 11, tak 24 zkusím. Takže dáme teda C-čko 24. Já to teda samozřejmě pochopitelně nebudu jmenovat, protože těch klubů, i kdyby jich tam bylo pouze 15, tak by to trvalo dlouho. Je jich teda rozhodně víc než 20, to asi bylo hned od začátku jasné. A máš pravdu, že 22 by bylo divné číslo. 24 je správná odpověď. První krizový moment. Oprávněně je to považováno asi za velmi těžkou soutěž, protože kvalifikovat se z ní do Premier League není žádná sranda. Častokrát kluby, které z ní spadnou, tak se třeba plácejí někde kolem středu tabulky. Navíc ten systém play-off pak může přiřknout ten třetí postup někomu úplně nečekanému, jako se teď stalo v případě Lutonu. Takže ten systém je opravdu těžký a hodněkrát jsem viděl, že i kluby, co spadly z nejvyšší soutěže, tak pak měly velké problémy i v této lize, která opravdu je specifická. Já ji teda moc nesleduju popravdě, jenom právě asi jako tabulkově se vždycky podívám, jak se tam komu daří, ale jsem rád, že tam máme takhle výrazného českého zástupce, který právě o ten boj o postup pořád v něm zůstává s tím týmem Ipswichem. Tuším, že se pohybují teď nějak kolem 3. a 4. místa, takže ta šance je tam velká. Teď jsou 4. a vlastně i vzhledem k tomu, že je to nováček té soutěže, že jo, tak je to jako velký příběh v Anglii třeba i, že vlastně oni už teď tam mají i náskok na toho 5. a tuším, že tam jdou dva přímo do Premier League a další 4 hrajou mezi sebou takový semifinále, finále o postup, takže jako ta první 6 by jim už vlastně utéct neměla, což už to samo o sobě je úspěch, protože je to prostě nováček soutěže. Jo, to by bylo určitě jako fantastické, kdyby už jenom to, že si pravděpodobně zahrají to playoff z této pozice, je velice zajímavá situace, asi neúplně obvyklá, i když ji občas v jiných soutěžích vidíme, že nováček může zabojovat, tak to si pamatuju, tuším Saint-Gilloa v Belgii, kde téměř vyhráli titul, teď naposledy, Royal Union. Royal Union, jak jsi to říkal, tak Royal Union vím, a jak jsi to řekl to první, jak jsi to řekl to jméno? Myslím, že Saint-Gilloa se to, nebo nějak, píše se to Saint-Gillois, ale vím, že někde na sáskovkách to bývá napsané jednou tak, jednou tak, tak proto si to pamatuju. Ale tenhle ten klub taky měl podobný příběh, kdy tu ligu nakonec teda nevyhráli, ale tuším, že hráli pak i ligu mistrů nebo kvalifikaci. Takže tyhle ty příběhy rozhodně ve fotbale chceme vidět. A teď se podíváme v 8. otázce na příběh, nebo ne příběh, ale prostě na jednoho fotbalistu, který hraje v naší nejvyšší soutěži. Fotbalista Merkas Dosky, který v současnosti hraje za první FC Slovácko, reprezentuje za A Irán, za B Irák, za C Afghánistán, anebo za D Sýrii. Jako to je Ačko nebo Bčko, no, jenomže já prostě Afghánistán a Sýrie to není. No. Tady to vypadá na nápovědu. Těžký. Já jsem z toho v té sedmice utek a v osmice jsme hned zase tam do toho dostal. Tak 50 na 50 mi nepomůže. Tady ten dvojtyp se celkem nabízí, pokud tušíš. A když ten dvojtyp je, tak musím se ho vzít teď, jo. Když to náhodou trefím na ten první, tak mi nezůstává. Přesně tak. Nebo samozřejmě můžeš risknout i 50 na 50, tam já mám náhodně vybrané, co se odstraní, není to tak, jakože bych to, vždycky si to dávám do random number generátoru, podle toho vybírám, ale... No to víš, že jo, zůstane mi Ačko, Bčko, to je jasný. A jak funguje ten VAR pana Berbra teda? Pokud odpovíš špatně, tak pokračuješ dál. Jo, takže to mám jednu tady tu možnost jako odpovědět takovou špatně. Takovou záchranu, no, jako jasný, takovou, no. Jasný. Tak já zkusím, no dobrý, tak já dám ten dvoj tip. Ano, teda. Ano, tak použijeme teda dorážku dvoj tip na tuhletu otázku. A zkusím Ačko. Že jako první možnost si zvolil Irán a to není správná odpověď. Tak ještě, že tak dávám Bčko.
To logicky teda podle tvých slov je správná odpověď. Merkaz Doski je reprezentantem Iráku, za který si zahrál teď i asijský šampionát, kde postoupili z 9 body ze základní skupiny, dokonce porazili Japonsko 2-1, jenomže v semifinále, ve čtvrtfinále nebo v osmifinále byli vyřazeni tuším Jordánskem po výsledku 2-3 a přitom v 94. minutě vedli 2-1 a prohráli v 98. minutě 2-3. Takže velice smolné vypadnutí tohoto reprezentanta Slovácka. Tady jsme se ještě nedávno s kamarády o tom bavili, že to byl takový jako vtipný příběh, že se na asijském poháru potkali dva hráči Slovácka, kdy v základní skupině hrál Merkaz Doski proti Filipu Nguyenovi, proti Vietnamu, což je teda jako, to bylo asi poslední místo na světě, kde bych si tipl, že se potkají dva spoluhráči ze Slovácka teda, tak mě přišlo zajímavé. Jak jste ten světový klub? Ano, už pronikáme všude možně, to už nezastavitelně. No tak máme za sebou teda další otázku úspěšně zodpovězenou. Přišli jsme o jednu nápovědu a teď, jak se dívám na tu devátou otázku, tak si myslím, že si s ní poradíš, ale třeba tě to taky zradí. Tohle občas ta paměť bývá velice nebezpečná. Který z těchto klubů Fortuna Ligy nemá na svém logu míč? Za A Pardubice, za B Jablonec, za C Hradec Králové, anebo za D Mladá Boleslav? Když si vybavím ty znaky, jasně, tak tyjo, takhle z hlavy jako marně hledám míč na logu Boleslavy. Bych řekl jako nejpravděpodobnější, tak to tam prdnu, protože nápovědy necháváme prostě až do finále, tak dávám Dčko. Označíme tady Dčko Mladá Boleslav. Tak Hradec Králové má ten míč uprostřed loga, vlastně tam je, tuším, že je to lev teda v tom znaku, nejsem si úplně jistý, a vlastně drží ten míč. Jablonec ho má v horní části znaku, vlastně na úplném vrcholu, a Pardubice ho mají přímo pod tím koněm, co je na tom znaku. Takže Mladá Boleslav je správná odpověď. Tady jsi si poradil. Jak jsi hned řekl Hradec, já jsem jako trošku ten Hradec jsem váhal, protože jsem si říkal, tyjo, oni teďka taky měnili tu identitu, nevím, jestli už jako tam se počítá to nový logo, nebo starý logo, nebo... Tady se popravdě přiznám, že jsem vycházel ze starého loga, protože jsem nezaznamenal změnu teda ještě. Já ne, oni jako měnili identitu, ale vlastně nevím, jestli jako změnili i to logo oficiálně, jo? Takže jsem si říkal, tam jako byl pro mě takový to, ale jak si řekl, že Hradec ho tam má, tak Pardubice a Jablonec, jsem si byl celkem jistý. Takže devátá otázka správně, zbývají nám dvě nápovědy a i Berbru VAR, tady to vypadá velmi nadějně na postup a už jsme u desáté otázky, kde se může... Funguje to jako záchytný bod, jo, ta desítka? Ano, přesně tak. Jako televizi. Stejně jako okay. Pětka funguje to. Okay. A pak už teda jenom, to jsme neřekli na úvodu, ale pokud bys došel vlastně s tím Berbrovým VARem až na konec, tak ten tě při 15. otázce už nezachrání. Tam pokud odpovíš špatně, tak odpovíš špatně. Ale tam on jenom umožňuje postup na další otázku. Takže je dobrý si ho, když mi náhodou zůstane, tak je dobrý ho použít třeba na 14. Jo, nebo... radši to zkusit tam tipnout a nechat se nápovědu. Jakoby... Počítat s ním, že v 15. mi nepomůže. Přesně tak, to jsem zapomněl v úvodu zmínit. Každopádně nás čeká už desátá otázka, která se bude týkat letošního mistrovství Evropy, které startuje za několik málo měsíců. Mistrovství Evropy 2024 odstartuje 14.6. zápasem domácího Německa s za A Slovinskem, za B Švýcarskem, za C Maďarskem, anebo za D Skotskem. Tyva, tak to vůbec netuším teda. To vůbec netuším. Tyjo, nechci, samozřejmě googlení by bylo rychlý, ale to googlení je fajn si nechat ještě. To je nejlepší nápověda obecně, ale taky může být otázka, na které to není úplně použitelné. No. Může to být něco, kde se to špatně za tak krátký čas vyhledává. Tohle by samozřejmě bylo jednoduché. Tohle by vyhledat šlo hned, že? No, tak... Tak, počkej, takže Slovinsko, Švýcarsko, Maďarsko, Skotsko. Takže bych to nebudu typovat, tak... No, tak jo, tak já budu googlit. A takhle, ještě se zeptám, musím jako googlit, nebo můžu jít do nějaký aplikace a tam si vlastně jako najít, to jsem měl teďka v plánu, vlastně najít si tam jako Německo a nějaký další zápasy jejich. Jo, to je v pořádku, je to stejný princip, takže můžeš tak, i tak okay. Rozhodně.
Takže já ještě jednou přečtu teda otázku. Mistrovství Evropy 2024 odstartuje 14.6. zápasem domácího Německa s za A Slovinskem, Švýcarskem, za C Maďarskem nebo za D Skotskem. A můžeš googlit právě teď. Takže je to za D se Skotskem. Takže je jasné, že jsi odpověď našel, ano. Označme tedy Dčko a správná odpověď samozřejmě je Skotsko. Tři týmy tady z tohoto výběru jsou součástí skupiny Německa. Je to Švýcarsko a Maďarsko a Skotsko. Slovinsko hraje tuším skupinu D, to si teď nejsem jistý, ale je to jediný tým, se kterým se Německo určitě v rámci základní skupiny neutká. Takže zmizela nám tedy další nápověda, ale úspěšně jsme se prokousali přes 10. otázku a tím pádem je jasné, že budeme soutěžit i o tu nejvyšší cenu dres podle vlastního výběru, ale samozřejmě k tomu nám ještě chybí 5 těch asi nejzáludnějších otázek, které před námi ještě stojí v tomhletom videu. Tak už jsme na Ronaldovi, ne? Už jsme na Ronaldovi. Je to tak. Tak dobrý. Aspoň nesklamu úplně lidi, že někdo bude mít Ronaldo, tak to je fajn. Takže ten rozdáme už potom určitě, ale uvidíme, jestli budeme rozdávat i teda dres jakýkoliv podle výběru daného výherce. To se dozvíme za pár okamžiků, třeba po 11. otázce už bude jasněji. Historicky první mistrovství Evropy se konalo ve Francii. Ve kterém roce se tento turnaj uskutečnil? Za A v roce 1956, za B v roce 1960, za C v roce 1964 a nebo za D v roce 1968? Tohle je fakt střelba od boku, takže... Jaký máme nápověd ještě teda? Máme 50 na 50. A pak už teda jenom ta záchranná brzda, no. Já to už nic jiného nemáme, no. Takže tam je záchranná brzda. No tak jasně, tak já... A když se vlastně dám 50 na 50 a pak to netrefím, tak pořád ještě tam mám tu záchrannou brzdu, je to tak. Přesně. Ale vyplen tak. Ale vyplen sam si dvě na týhletý, no. Takhle to uděláme teda. Takže pade na pade. Takže dáme tady nápovědu 50 na 50 a po nápovědě 50 na 50 nám zbyly buď možnosti 1956, tedy za A, a nebo za B 1960. Takže Ačko nebo Bčko. Teda. Přesně tak. 56 a nebo 64. Tak jo, tak to je stejně. To je prašťák uhoď pro mě, takže... dáme 1960 za B. Takže označíme teda definitivně Bčko. Tyhle ne, hrozný. Ty jsi jak ten Vladimír Čech, jak to tam vždycky nataloval. Takže bych to teďka změnil, ale to si pak budu vyčítat. OK, označíme Bčko, 1960. Tak označme tedy odpověď B, 1960. Tady tenhle turnaj byl vlastně finálový, stejně jako to bylo třeba v roce 1976, na který už postupovala jen 4 mužstva přes kvalifikaci. Hrála ho teda samozřejmě logicky domácí Francie, Sovětský svaz, Jugoslávie a také Československo. Československo skončilo na tomto turnaji třetí, když v zápase o třetí místo 2-1 porazilo Francii. Bo 2-0, pardon. V finále zvítězil Sovětský svaz, který porazil Jugoslávii 2-1. A tento turnaj se opravdu odehrál v roce 1960, takže si se trefil. Já ale zvykl jsem tam tím, no já jsem měl v hlavě, jestli to ještě nezmění. Ale to byla správně využitá nápověda, nevím, jestli si váhal nad těma vyššíma číslama, nebo jestli to no, bylo... Ale vlastně jsem vůbec nevěděl, vlastně jsem neměl, vlastně kdybych měl říct trošku favorita, tak jsem měl 1964. A tím, že to zmizelo, tak jsem šel cestou toho, co je blíž. Takže tento turnaj poprvé tedy odstartován roku 1960, ten formát se samozřejmě velmi změnil, později tam bylo 16 mužstev, teď už je tuším snad i 32 od příští tohoto sezóny, nebo nějak tak jako bylo 24 a teď se to zase navyšovalo, takže už to hraje skoro každý teď. Právě, už to není taková prestiž, já musím, že jsem byl teda zastáncem toho šestkovýho eura, toho klasického, co bylo, nevím, 2-4, že jo, jak jsme byli a takhle, že prostě si šel, pak si šel rovnou čtvrtfinále, semifinále a tak.
Já jsem měl takový nepopulární názor, že za mě to v rámci tohoto formátu bylo možná ještě těžší vyhrát než mistrovství světa, na kterém přece jenom tím, jak jsou ty kluby země ze všech různých kontinentů, tak ta konkurence v hodně případech třeba v těch skupinách není tak velká. Takže tahle ta změna taky mě úplně nepotěšila, ale aspoň tam jsme díky tomu letos teda. No výborně, tak jsme sice bez nápověd, ale zbývají už jenom 4 otázky k absolutnímu vrcholu. A ještě pořád je tam ta záchranná brzda, která teď na příštích 3 otázkách nás může zachránit. A podíváme se na takovou netradiční otázku, nevím, jestli jsem někdy něco takového tady použil, tak uvidíme, jestli si s tím poradíš. Nestraš. Udělal to parádně, pojď synu, je to gól! Kdo v dresu české reprezentace skóroval po této legendární hlášce Jaromíra Vosáka? Za A Petr Jiráček, za B Tomáš Necit, za C Jaroslav Plašil, anebo za D Václav Pilař? Tak tady ta otázka klidně mala v těch prvních 5, že jo? Pojď synu, Petr Jiráček proti tuším Černé Hoře? Asi, jo. Ano, bylo to tak. Tam, já jsem naznačil tu nahrávku, šouknul si to mezi nima a zakončil. Takže Petr Jiráček. Takže dáme tady Ačko, Petr Jiráček, je to správná odpověď. Jak jsi říkal, byl to zápas odvety v rámci baráže o mistrovství Evropy 2012, ve kterém prve domácí Česko porazilo Černou Horu tuším 2-0 a následně zvítězilo 0-1 v Černé Hoře, ale tam myslím, že ten první poločas nám úplně nešel, tam jsme byli rádi, že to skóre bylo 0-0, co si tak matně vybavuju, už je to přece jenom hodně let, až hrozivě hodně let mi to přijde. Tak jo, já se taky vybavuju a vím, že to bylo u nich, ne? Myslím, ano, ano, ano. Tady ten gol, že nás to právě trošku vysvobodilo z takového toho, že ten zápas nám úplně nevycházel. Myslím, že doma skoroval Václav Pilař ten první gol a pak někdy na konci hlavou Tomáš Sivok, jestli si to dobře vybavuju. Hezky paměť. To si pamatuju si, že to komentoval Čapek, ten zápas. Takže tento zápas mám v paměti, nebo ten dvojí zápas mám hodně v paměti. Netušil jsem, jak ho v paměti budou mít hosté, takže jsem tu otázku zařadil až sem, ale vidím, že tobě sedla nádherně. Máš velmi dobrou paměť na muže, jak bych řekl Čapku. Tak uvidíme, jestli ta 13. otázka, která se bude týkat zase trošku něčeho jiného, bude taky takovýhle, nebo jestli to bude oříšek, anebo ne. Od roku 2018 se zlatý míč uděluje i fotbalistkám. Která hráčka ho obdržela jako první na světě? Za A Ada Hegerberg, za B Alex Morgan, za C Megan Rapinoe, anebo za D Alexia Putellas? Tak to je těžký pro mě. To je samozřejmě, znám jména Bčko a Cčko, že jo? Alex Morgan a Megan Rapinoe, to je taková ta krátkovlasá, že jo, tuším. Američanky. Ano, je to tak. Obě dvě jsou Američanky, ano. No, obě dvě Američanky, no. Ale vlastně nevím, jestli někdy jako hráli zlatý míč, jestli vlastně klidně bych šel do nějakého toho Ačka nebo Dčka. No, takže teďka co? Teďka já vlastně mám ten Berbrův var, což znamená, že já prostě něco tipnu. Přesně, ty mi když tak řekneš, že je to špatně a já mám jako další tip, jo? Pokračuješ dál, to pokud odpovíš špatně na jednu otázku až do finále. Jo, aha, takže jako jdu rovnou na 14, jo, i když to je špatně. Jo, přesně. Jo, tak to je dobrý, pan Berber, to je šíbr. On dokázal spoustu věcí tady. ano, a že dokázali tohle milionáři, to je krásný pro mě. Tak OK, takže nemusíme se stresovat a já teda zkusím, tak já zkusím Dčko. Takže dáme teda Dčko Alexia Putellas. Dčko zkusím. Takže označme D Alexia Putellas, což je hráčka, kterou teďka zná spoustu lidí i v rámci EAFC a FIFA, protože třeba teď je to jedna z nejlepších karet v této hře. Alexia Putellas je sice držitelkou zlatého míče, ale z let 2021 a 2022. V roce 2019 ho získala Megan Rapinová. Alex Morgan zlatý míč nezískala, byla třetí v roce 2019 a první historickou držitelkou je Ada Hegerberg, hráčka Lyonu,
která má v něm za 150 zápasů více než 160 gólů, takže více než gól na zápas tady v tomto klubu. Já jsem se jako rozhodoval s tím Ačkem a Dčkem, protože jsem si řekl, že ty dvě, co s vámi znám, že nedám jako Američanky, a no, tak blbej tip. Bohužel, tady jsme se teda netrefili, ale jdeme na 14. otázku, protože pan Berber tradičně zaúřadoval, a podíváme se na minulost jedné legendy fotbalu, opravdové legendy, kterou řekl bych, že miluje každý, kdo kdy fotbal měl rád. Ve kterém brazilském klubu začínal kariéru legendární Ronaldinho? Za A ve Fluminense, za B v Grêmiu, za C ve Flamengu, a nebo za D v Santos FC? Jak si řekl, legendy, kterou každý fotbalový fanoušek, nebo jak se řekl, musí mít rád, tak jsem si hned v hlavě řekl, že si myslím, že to bude Ronaldinho. To je mi ale na prd prostý odpověď. On je to strašný sympatiák, myslím, že jako no, fakt neměl snad lidi, co by ho neměli rádi, ani když hrávala, ani teď, no. No haters, ale já bych řekl, že to bylo v Grêmiu. Takže dáme Bčko? Jo. Tak označme tedy Bčko Grêmiu. V Santos začínal jiný velice slavný hráč, Pelé. A ve Flamengu a Fluminense jich začínal určitě spoustu, ale ne Ronaldinho, který skutečně startoval svou kariéru v Grêmiu, ze kterého se pak dostal do Evropy přes Paris Saint-Germain do Barcelony. A ke všem svým úspěchům je to správná odpověď. A tím pádem, dámy a pánové, dneska budeme hrát o nejvyšší cenu. Podíváme se na 15. otázku. O 15 tak. Milionů korun. To bohužel nemohu nabídnout. Mohu nabídnout pouze jeden dres ze stránky, která nás sponzoruje. Takže to bude taková trošku chabější výhra, než jakou nabízel Vladimír Čech a po něm Martin Price s Hejmou. Takže nebude to až tak lukrativní. Ale teda gratuluju. Jsem rád, děkuji. Já jsem si vybavil jsem si toho nějakou fotku jako toho mladýho na krátko zubatýho Ronaldinha v tom, já myslím, že nějaký světle modro-černý dresy, něco takového, tak si vybavil. A on pak vlastně, když se vracel do Brazílie, tak on šel ale někam jinam, že? On šel možná do toho Fluminense nebo někam. To už si nevybavím, ale on šel ještě, hrál i v Mexiku, myslím. Tak, ale ještě někde do Brazílie se vrátil, vím, že to jako nebylo tady do toho, možná to bylo jedno z těch Ačko nebo Cčko, co jsme tady měli z těch dvou, ale vybavil jsem si tu fotku z toho Grêmia. No. Je to možné, no, je to možné, že to byl jeden z těchto klubů, to si opravdu nepamatuju, já vlastně si ani nepamatuju ty fotky z Grêmia, to už je na mě zas moc, jako, když jsem byl malé dítě, tak jsem fotbal... Ty jsi ještě mladý kluk. Jednak jsem fotbal jako úplně tak do 10, do 12 let úplně nesledoval, takže to už byl Ronaldinho i po kariéře skoro, takže to, oni nevím popravdě, kdy on tak jako začínal, myslím, že zlatý míč dostal někdy kolem roku 2000. 4-5, něco takového tak, mohlo být. Tak, tam mohlo být. No. Tam 2-2 podle mě vyhrála Brazílie to mistrovství světa. Ano, že ano. On s Ronaldem vlastně, takže to bude kolem tady toho nějakého období. Jo. A vím, že od myslím 2008 už vyhrávali zase jenom Ronaldo a Messi a pak až Modrič a tak. Před nima ještě Kaká, Cannavaro v roce 2006, takže ono tady tyto věci se mi už taky těžko pamatují. No tehdy by bylo 10 vlastně, když se to stalo, takže to si taky úplně živě nepamatuju. Takže tohle je už dávná minulost a teď se vlastně na minulost podíváme lehce i v té poslední otázce, ale trošku jiným stylem, protože budou rozhodovat čísla. Ježiš. Letos to vypadá, že by Bundesliga mohla mít nového mistra. Leverkusen má k tomu dobře našlápnuto, aby přerušil hegemonii Bayernu Mnichov. Kolikrát v řadě momentálně získal tento německý tým domácí titul? Za A 9x, za B 10x, za C 11x, a nebo za D 12x? Hurricane Effect, když to vypadá, že Bayern Mnichov nevyhraje ligu. A já nějak tuším, že jsem to někde čet na X-ku, že by to bylo po 11 letech, takže to vyhrál 11x. Bych vlastně, nemáme nějak nápovědy nic, takže bych tam prdnul C-čko 11x. Takže dáme teda definitivně odpověď C 11x. Ano, dáme definitivně odpověď C 11x. Označme C 11x. Poslední tým, který před Bayernem Mnichov získal titul, byla Borussia Dortmund.
Myslím si, že to bylo ještě v době, kdy tam trénoval Klopp. To si teda nejsem úplně stoprocentně jistý, ale myslím, že tam dokonce i hrál ještě Lewandowski, že ten tým byl tehdy opravdu výborný a vlastně se i možná, nevím jestli v tomhle roce, ale v tomto období utkali i ve finále Ligy mistrů, kde teda opět zvítězil Bayern. A poslední vítězství jiného klubu v Bundeslize bylo v roce 2012. To znamená, že je to opravdu 11krát v řadě, kdy Bayern získal tenhle ten titul a tím pádem titul vítěze milionáře fotbalového získává dneska Zdeněk Folprecht. Paráda, teď je konfety jak budou lítat. A divákům hraje znělka, my tu máme ticho při natáčení. Tak to moc gratuluju, protože to je po velmi dlouhé době, kdy se nám někdo došplhal až na úplné finále. Naposledy tuším Michal Sadílek právě na poslední otázce odpověděl špatně. A teď tady máme tady vítěze. Vidět, že jsi opravdový znalec. No, děkuju moc. Myslím, že jsi mě trefil těma nejtěžšíma, vlastně 14 a 15 jsi mě trefil, jakože jsem to zrovna někde v poslední době třeba viděl, což je samozřejmě i náhoda, no, ale celý to asi náhoda nebude. Samozřejmě ty otázky jsou, je to hodně o štěstí, o náhodě, já tam někdy dávám fakt zrádné věci, které si myslím, že třeba se mohly týkat toho ženského fotbalu, historická data, to všechno nemusí být pro nikoho úplně jednoduché. Vím, že spousta fanoušků i Sparty třeba kolikrát si nebyla jistá, kdy vlastně naposledy ten titul vyhráli, když to člověk opravdu se na to nepodívá, přemýšlí tak z hlavy, tak to nemusí být snadné, ale když to člověk někde zahlédne a přečte si to pár dní zpět, tak pak to většinou v té hlavě někde zůstává. Což se teď stalo a to je dobře, takže máme tady dalšího vítěze. Těch teda, musím říct, nebylo moc za celou historii soutěže, popravdě nevím, kolik přesně, ale myslím, že tvůj kolega ze Zajíce zvítězil před nějakým rokem a půl tady byl. Honza, který Honza? Ivacek nebo Podroužek? Podroužek. Tady, podroužek. Myslím, že tu byl. To je chytráček, to věřím. takže si můžete aspoň takhle jako potřást rukou jako vítězové i této soutěže. Já moc děkuju, že jsi se zúčastnil, doufám, že tě působení tady v této hře bavilo a jsem moc rád, že jsme mohli takovou tu epizodu vytvořit. Já taky moc děkuju, bylo to fajn a děláš dobrý obsah, tak v tom pokračuji, musím říct, že můj synovec tě sleduje, že ne, tě můj syn už taky pomalu začíná, takže pokračuji v dobré práci a děkuju moc za pozvání, bylo to super. Já děkuji i za pochvalu a my děkujeme, že jste se dodívali až na konec této epizody. Pokud se vám líbila, rozhodně nezapomeňte dát like, také samozřejmě odběr tomuto kanálu, aby vám neutekl případně další díl fotbalového milionáře, který tedy vychází nepravidelně podle toho, kdy se mi podaří sehnat nějakého dalšího hosta, ale určitě budu pracovat na tom, aby tady nějaký minimálně tak zajímavý host, jako byl dneska Zdeněk, byl. A samozřejmě se brzy dočkáte i nějaké té soutěže na Instagramu, kde rozdáme společně někomu z vás dres podle jeho vlastního výběru, takže někdo z vás bude mít doma dres, který sám bude chtít a bude si ho moci vybrat. Takže to je od nás všechno. My moc děkujeme, že jste se dívali a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj. Čau.